Hele, já vím, že se jíze dřeva, ale nebuď totální poleno. Jak to, že ten hajzl má takovou výdrž, tyve, když si to koupíš v obchodě, tak ti to chcete hned. Hele, někdo tu cestu prošlapat musí, no. Já jsem to věděl. Jak vůbec se kosmonaut, jak vůbec se gorila může stát kosmonautem, tak to nefunguje. Hele, teď může být mnohem chytřejší než spousta jiných lidí. Ne. Vidíš, od nás neslyší. Tak ať jí kousnou. No, má nějaký autistický problémy nebo co, že nevnímá? No kousni ji. Pochčí jí ruku. Poserý ruku. Ne, to ještě pro, když to chcání nebude fungovat. No tak to už teďka vím, že nebude. No a tohle si všimla, jo? No jo, protože to nejsou ty figurky, to je externí objekt. Na tě, jak ty jsi nikdy nesledoval takový ty duchovní show, co ve dvě ráno běží na Primě? Ne. Takový to, kdy mají 420 epizod a každá končí tím, že tak dneska jsme žádný ducha nenašli, třeba příště. Ale cítili jsme silnou prezenci. Neuže, takže na ní musí něco schodit, logicky, ideálně žehličku. Kovadzinu, no. Začneme žehličkou, ale začneme žehličkou a pak budeme stupňovat. No a tady vznikly ty zkazky o poltergeistech. To jo, neže poltergeisti, ale to jsou prostě zakletý rodiče malých sráčů. Co nosí děti házej žehličky? Pavlíku, už mě konečně odvolej. Já chci být zpátky člověkem. Mu dám schodní žehličku na hlavu, no. Pavlík je gauner. Pavlíku, já chci luštit konečně křížovky a nechci být poletující koule. Místo, kam se dávají zlobivý děti na 6, začíná to na P. Šuplík. Šuplík, no. Ježiš, ne, mladí lidi pod postel... Podívej, takhle vypadaly vždycky moje postele. Přesně takhle vypadaly moje postele. Já se ani nedivím. Možná si dokážeš otcovu jako odvodit, proč tak vypadaly, ale takhle vypadaly. No ale zrovna ta holka asi nemá potíže jako ty. Malí děti jsou idioti, oni na ty postele skáčou. To bych zakázal. Já bych taky zakázal, malí děti, máš pravdu. Fuj, já stojím na fuseklích. Ona má ten koberec! A tyhle ty byly dobrý. Netrup! Dělej, nasedni! Mikromašinky. Je, ty mě musíš tlačit, tak jede. No tak to teda. No to je výborný. Jo, já to je nasetrvačník! Nasetrvačník. Já nemůžu jet, nějaký idiot mě drží za ten! Za poznávačku vzadu! Uiii! Dělej, pojď tady, pojď osedlat Bejka. Ne, dělej, pojď osedlat Bejka, okej? Okay? Pojď, já no jsem to nasměroval. Jo, dokonale. Ale pojď, já když tam půjdu, tak potom už nebudu moc osedlat Bejka. Ach jo, no tak počkej. Ty vole. Víš co, jsem rád, že jsem v tom autě nebyl. Ty vole. No jo, ale... Ale čím se udržím na Bejkovi? Nebo to quick time eventy, že ne? Já doufám, že jo. Já! Přesně jsi to trefil, naťák. Kde je tam... Tak ten... To je na hovno. Tohle já nikdy nedávám. Neporažený vítěz.
kde je tam minihral z Way Out, kde tam balancovali na těch invalidních vozejcích? Hele, naskoč si do auta. Kdy budeme tyhle hře mít invalidní vozejky? Můžeš no, prosím tě nepřehánět, ne, pusně z toho, ty mě zase jítneš do toho stropu, mě to je jasný. Ne? Ne, to bys nikdy neudělal. Dělej, nasedni si ty, dělej. No, tak jo no, tak mi to oplať. Vítečný. Dík. Oči, jaká půda, ale nesmíš to natáhnout naplno, ty jsi jak utržený z řetězu. Ježíš, no tak dej mi mechanismus, no tak toho využiju. Stačí. Hej! No, a ne, jak jsi dopadl. Jo, ale dostal jsem achievement. Ty vole, na to se moje panenková pojistka nevztahuje. Dostal jsem achievement. No. Fus, je, yeah, je. Yeah. Podívej se, co to malý hovado má za to burdel. Je hele, Merkur. Venus je Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. Defenestrace? Umíš to hezky, no. Umíš řeckou abecedu? Ne. Já jo? Diva, co to tady má za obětní nějaký portál? Au. Hele, nemusel jsem se ale obětovat. Já to chtěl zkusit. Já bych řekl, že tady stavebnice je taková poměrně jednotvárná. To je moje vysvětšení ze základky, no. Je. Yeah. No, skákej. Je! Yeah! Ty jsi takový hulvát. Ti nevěřím. Neboj. Jalej. Tak mi to oplatíš, no. Jasný. To bylo nečekaný. Dělej. Dělej, já nevím, co čekáš, já nevím, v čem je problém. No já vím. No. No, taky děláš. Jej. Asi na druhou stranu, daťák, hele. Mně se to líbí tady. No, to je dobrý, ale je tam kulový. Koukej na to. Tak má to dítě problém, nebo co? Ty ve... Ty to dítě má úplně všechno. Kromě dobrých smetek. Rodičů, no. A dítě zaklala do panenek. No ale to samo. Ty rodiče by si měli stěžovat. Ježíš, jsi nikdy svoje příbuzní nezaklel. Se no, sem tam si. Stane úplně samo, no. Jak, co se zdržkuješ? Co, myslíš si, že já vím, co tady mám dělat? Můžeš mě to nějak aktivovat? Takhle, já jsem čekal, že na to stoupneš. Bych se musel trefit, no. No. Já přísahám Bohu. Neťák, tohle není raketová věda, okej? Okay? Ten náš speedrun neprobíhá moc dobře, ale... Jo, ona se ti... Se ti vypne tohle... Neříkaj ti blesku. Já bych se potřeboval na to trefit. No tak ježiši, on má dvě tlačítka, tak ale pojď, já na to musím stát, ty, jeli to. No, a co teďka? Počkej. No? Jo, dole v tom pokoji je docela pohroma, teda ti povím. Nedívej se tam. To přeběhni po straně, ne? Jak to tam je vyrytý, to dřevo? Já bych rád, ale tohle není princ z Perzie. Třeba je? Třeba to je skrytá hra v tom? No jak se běhá po stěně? Takhle ne? No já o to nic nezmůžu teda, hele. Aha. Tak já jsem neviděl, že to je tlačítko. No.
To je totiž, to skákání je takový jako ošemetný. No to není, ty tvoje ruce jsou ošemetný, leda tak. Jsi ošemetný. Běž do tý krysínory. Já chci. Tak kde, kde je mne? Či já se zhoupnu tady za kovboja? Ježiš, yeah. To je zase bordel. To je zase Braigl všude, kam se podí. Ta baterka by se vybila už před 13 rokama. Výborný. A tak nedělal by to takový světelný efekt. Jo. No. No. Udělal to úplně kulový. Čeho jsem tím docílil? Ideálně nespadni dolů jako já. To se mi nelíbí. Skákej, ne, na co čekáš? Jak se ti to nelíbí? Nikdo se tě neptal, co se ti líbí a co se ti nelíbí. Do hajzlu, no. Já jsem byl na konci! Proč tobě to nelíb než mě? To je nefér! Protože jsem dobrý. Já mám být tady ten lepší gamer. Ty vole. Víš, kolik já mám za sebou PlayStationových plošinovek? Hele, podle toho, jak hraješ, to tak nevypadá. Hmm. Tak co je tvoje oblíbený zvíře? Gorila! Ne, to není gorila, to je medvěd. Není. Skoči na svou podobenku. Tak. Už jsem tam. Nemusíš říkat dvakrát. Tak jeden z nás bude muset tlačítkovat a druhý bude muset vyvádět něco tady. Tak. Tak mě otevři prasátko a já pojedu. A kdo otevře mě? Myš! To potom asi já z druhé strany nějak. Mhm, dobře. No tak. Myš! Lva? Není! Lev? Není! Lev! tak počkej, tak v tom, tak tím případem kůň. Já jenom přeskočím na druhou kolej. No. Myš? Lev! Lev! OK. Kůň je prakticky lev. Ovce nebo myš? Když použiješ představivost, tak kůň je prakticky delší lev. Hele, za tohle to neskočím na prase. OK, ale stačí, když na ní neskočíš jednou. Podruhé bys na ní skočit mohl. Ne, počkej, vlastně myš? Gůň? Myš? No, prase! Musíš dřív říkat, no. Se mně líbí, jak blbý malý děcko má takovýhle mašinérie v jeho tady pokojíčku. Ale tak je tam nacismus. Prasátko? Myš? Ne, gorila! Kdyby takovou mašinérii našli rodiče v pokoji jejich parchanta, tak normálně se zavolají vymítači ďáblou. No to jo. Myš? Gůň? Myš? Brase? Gorila? Ne, ještě ne, moc brzo. Ano, nejdřív, já nejdřív musím projet. Myš? Ne! Jsme v téhle sekci strávili takovýho času, že hudba se resetovala. Prase? Prase! Gorila! Uí!
Nedělej to, nevím, co na tebe čeká. Víš, jak by mě bolely nohy po tomhle? Já nemám sandály. To si píže, jo. No, jasně, co? A ty máš asi jiný set. Já vím, no, teď si to otočí, no. Žába? Tak já mám, že já nemám prase. A já chci prase. Tak. Lev, přeskoč! Přeskoč! Já mám... Můžeš mě říct, on, my jsme dneska začali hrát, tak daťák 45 minut řešil, proč mu jde ovladač. Ne, ne prase, žába daťák. Já si potřebuji zkusit ty bumpery. Mně asi nefunguje levej. Jak mám takový pocit. Ale protože ono to... se přeskakuje jenom pravým, on se levej vůbec nepoužívá. Tak to bude možná tím, hele. To je pro mě zásadní zjištění, no. Já jsem reagoval pozdě, mě 95 let, sorry. Já vím. To jsou věci, co? To jsou věci, to je hrozný, no. To bylo moc brzo, co? A ne. Proč je tohle pro nás ten nejtěžší pucel, co kdy kdo spatřil? Můžeš mě přestat znervozňovat a přeskakovat tak brzo na začátku. Můžeš přestat přeskakovat tak pozdě? Adrenalin. On buď to skáče brzo, nebo moc pozdě, nikdy ne správně včas. Já tady mám grávu. Tak jsi zmačím grávu, no. Děkuju. A ona tady má abakus. A do hajzlu. Tohle vždycky tvoje matematikářka vytahla, když ti řekla, že nikdy nebudeš tahat kalkulačky. Sebou po kapsách. Teď je mrtvá a všichni máme mobily. Jo. Moje matematikářka se jmenovala paní Vojáková a byl to teda s ní boj. To jako... Dostala svýmu jménu, jo. To jako ta nemohla mít lepší jméno, no. To normálně náhoda se do ní trefila. Pojď hrát hry. Ale kdyby se ta paní jmenovala třeba paní Vrahová nebo něco takového, tak myslím, že to jméno by bylo... To by bylo horší, no. Nebo už co je nejlepší, kdyby třeba byl nějaký chirurg a jmenoval se, já nevím, Pitfall. Nebo Válka. Víš co, diplomat Jiří Válka. Tak víš jo, ale příjmení se dávali podle profese, no, tak se k tomuhle konceptu můžeme vrátit. Yeah. Tak ne. To je podvod, já mám lehčí koule. Můžeš mi říct, proč máš 0 bodů? Jep, neporažený vítěz 0 bodů, já jsem se ani nechtěl snažit. Mně házení nikdy nešlo. Tohle házení ve videohře, o čem to mluvíš? Já chci dodržovat ty zažitý standardy. Jo, no. Ty zažitý standardy zklamání a neúspěchu, no. A ty jsem taky zvyklý. Já si nepotřebuju ve hře něco dokazovat. Je to vidět, no, je to znát, ale to mě nemusíš ani říkat. Já nemám pošramocený ego jako ty. Těžce diskutabilní. Vzhledem k tomu, jak pořád nechceš přiznat, že mám pravdu, když ji prokazatelně mám, tak něco možná na tom rugalo. Yeah. Můžeš nepadat dolů. Neříkal jsi, že máš odehráno milion PlayStationových plašinovek. I plašinovek. Fakt to tak zatím nevypadá, hele. Víš, co jsem na to přišel? Ty jsi permanentně pleštvanej. Ty jsi plešatej a do toho jsi naštvanej. Plešatej nejsem. No, diskutabilní. Ale existují plešu oříšky. Můžeš přestat padat. Jo, to nevím, to jako, ti nezaručím. Jako, se rád pohnul dál, ale bez tebe to bohužel nepůjde.
aby nemusel furt mačkat ten skok, co? Já přísám bohu, já tě. Já si to užívám. Já si skáču tady. Na madracích. Víš co, já z toho začínám být docela pleštvaný, abych ti pravdu řekl. Ne. Já si budu tady. Já tady zestárnu normálně. Já se proměním v hlínu a prach. A to je špatně? Jako, ještě bych rád strávil nějakou dobu na téhle planetě něčím jiným než čekáním než ty. Vyskáčeš nahoru v téhle hře pro dvouletý děti. Tak skoč dovnitř. Já tam nechci. Jelej. To je hrozný. Proč visíš na ramínku? Ne, pražáci, furt všichni na ně musí čekat. Proč ale ve sima ty můžeš sedět? Protože já si to umím zařídit. A je je. A do hajzlu. A je je. A do hajzlu. 6 plus 7. 7! 6 plus 1 není, 6 plus 3 není 13, o čem to mluvíš? Bylo, vždycky bylo. 7, 9 a 8. Na jedničku. 8! Můžeš skočit na tu osmičku, ty trotle! Nechci! Cože? 3 a 2. Aha, máš pravdu, sorry. Sorry, že jsem někdy pochyboval. 7 a 8? Počkej, 7 a 8 je 15, nebo kolik? Já vím. Proč jsem ti věřil? Já nevím. Proč já ti někdy věřím? A víš, co je nejhorší, já jsem o tom ani nepochyboval. Jo. Tak jo, to mě těší. Ani na chvilku jsem nepochyboval, slepě jsem ti věřil a říkal jsem si, to je přeci správně. 7. Máme čas. Je, pek si so. Hele, na ten donk. to drildo. To biologický drildo. Počkej, tady. OK. Bonána a drildo. Jo, tady, no, tak. Jo, tam byla tady. Nahoru. No, jo, ty jsi otočil, ne, tady ne! Teď jsi otočil tady. Ale tady nahoře byly ty třešně, nebo co tam bylo? Počkej, banán, ten je tady. Bonanna. Tak, jak nám to jde? To byla ta nejlepší věc, co jsem kdy v životě udělal. Aj, do prdele. Jo, ty miluju, počkej. Ale jako... Tak počkej, musíme začít u jedničky, ne? No já vím, ale Atlas, klid. Doleva. Ježíš, my to ovládáme zároveň. No, tak to je blbý. 5, 6, 6, 7. Ty vole. Kam jedeš? Ovládej to ty. Máš na... Já nemůžu, musíme oba, mě to nenechá samotnýho jet. Aha. Máš na tu tušku řidičák? Nemám. Je to vidět. Protože já myslím, že já můžu nahoru a dolů a ty můžeš do stran, víš? Jo, ty můžeš jenom do strany, já můžu jenom nahoru a dolů. Aha. Tím pádem to je vyřešený. Už jsem to hacknul. No. To jo. Co mě líbí, jak se ta tuha chová spíš jako provázek. Ne! Ta tuha je hodně špatná. Trojka. No, a ty musíš nahoru. Jo, já jsem zapomněl, že jenom já můžu nahoru. Počkej, mě tady štěká pes, tady to je kompletní chaos. Tak pětka, tak jedeme! Deťák, tohle je dělaný pro malý děti a pro senilní lidi, tady ty puclátka, musíme to vyřešit, OK? Ani do jednoho nespadáme. 6 mozkových buněk dohromady, OK? Víc po nás nechci. Dobře. No. Kde je kurva 20? Proč kreslíme mapu nějaký Wakandy nebo čeho? Jaký vagíny zase? Tam bych se, Wakanda, to neznáš, tam bych se chtěl jednou podívat na dovolenou. Nahoru! Dolů, 23! No ty... Nemáme, tak ona... Podívej se na ten cvoček, co jsme tam nakreslili na pravou 23. Přispon, ještě kej! Doleva! Jo, dolů! Ne, to už máme!
něco kočka, jo? No. Mm-hmm. Krok první, nakreslí část orla, krok druhý, dokreslí toho skurvenýho orla. Přeskoneš, díky, já přísahám bohu. Děkujeme moc. Míšák. Tady jsme už byli. A nekřič po Béskovi. Já nekřič mu, já jsem tady normálně zahlcený. To je týrání zvířat. Já jsem senzorově zahlcený, OK? Ty do mě reješ, pes do mě reje, já tady mám vlastní myšlenky, což je děcivej koncept sám o sobě. Ty máš myšlenky? Hele, nějaký pohyby tam jsou, jestli to jsou myšlenky, to nevím. Čekej, musíme asi sem dozadu. Dozadu, pojď. Ještě dozadějc. Ono se to vyklá. No jo, ono se to vyklá, no. Ne, tady nic, no, No, vole. No. Tak teď budeme do rána. Tak tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Dalo by se říct, že tohle je vyloženě špatný, protože na tohle já jsem příšernej. Jo, to já taky. To byla hra na mobile, když poprvé začaly mít ty gyrosim senzory. A nikomu to nešlo. Já jsem u toho ztratil 30 let normálně. Nejlepší na to, že to bylo blbě kalibrovaný. Já jsem u toho zešednul. Tak? No? Mazej. No, jenže ještě musím udělat druhou. Do hajzlu. Teda bude očividně těžší. Mně se to nelíbí. Já taky ne. No už jenom vidím tu začáteční místnost a chce se mě brečet. Ono se mi chce brečet i tak, ale ta začáteční místnost tomu pomáhá. Nabrečíme umyvadlo? Jo. Tady by to ještě snad šlo. Horší to bude tady. Ne, do boku ne. Do boku ne. Dobře. Polehonku, polehoučku. Teďka tak. Hodně prudce. Jo, jsem myslel, že moje postavička je tvoje a tvoje postavička je moje. No, to tak... potom vysvětluje, proč se ty postavičky hybou jinak, než jsem čekal. To mění situaci. Brzdi. Hajzle. To je totiž to, co nesnáším. Se mě líbí, jak to sklo je upatlaný viditelně. Tak já jsem čekal, že to budeme moc přeskočit, no. Počkej, to přeskočíme. Viděl jsi někdy tu nebezpečnou rychlost, jak tam ten autobus se skenu, když sem skáče přes ten most? No jo. To byla ještě doba, kdy Keanu Reeves nezabíjel chlápky po milionech. A nebyl ve špatných videohrách. Zahráváš si. To je teda plně funkčních videohrách, o čem to mluvím. Tak. Já jsem se přeřek. Ta scéna s tím přeskokem autobusu v nebezpečné rychlosti je ta největší kravina na světě, protože ona tam je neviditelná rampa, ten autobus najednou z ničeho nic vletí do vzduchu, i přesto, že obě části toho mostu jsou vodorovně, takže když bys letěl z jedné, tak zákonitě nebude mít dost velkou tu aerodynamičnost, aby se dostal na tu druhou, byla to ta největší kravina, co jsem v životě viděl. Já nevím, co jsi od toho filmu čekal. Já nevím, tak víš co, jako jo? Realistickou fidelitu. Taky v tom je ten Dennis Hopper. No, Dennis Skákačka. No, Dennis Skákačka, no. Ale není to len to náhodou týrání zvířat? Děťák, je to hračka. Mně se to nelíbí. Je to hračka. I hračka může být člověk. Je to zákonitě nemůže. Může. No, a co já se teďka počnu? Zmizela kostka. Měj se. Já! Co jsi udělal? Ono to celý slítlo. Já nevím. Jo, já nemůžu ani zůstat tam, no tak nemůžu, ale ne, tak skáčeme, jednička, dvojka, trojka. Ta nejlehčí věc, co jsem když ti udělal. Ježíš, tohle vypadá zase jako pořádný bullshit. To bude na čas. No jistě. Tak jdeme. Na co čekáme?
Já nevím, co čekáš ty. Tak já počkám na tebe, no, než tady uspěješ. To možná bude na dlouho. No jo, jenže ty musíš po žlutý, víš? Ty koumáku. Jak protože... musím po žlutý? A kdo zatáhne za tu druhou páku na té druhé straně, co? Já uznávám, že to by mohlo být poměrně asi problém, ale... No. Ale taky bylo moc. A ještě jsi proletěl přímo tou džuznou. Hele, kdyby jsi někam do těla musel všít bramboru, kam bys si ji všil, aby ti to způsobilo co nejméně zdravotních potíží? To je zase debilní otázka. Tak není odpověď, OK? A zbaví se mě rychle. Já nevím, asi do tvojich zad? Nic se mě napadlo, co kdyby jsi si nechal všít do žaludku? Stal by si něco, kdyby se ti v žaludku objevila nespracovaná, nerozkousaná brambora? Ale já si myslím, že rozhodně, protože tam jako místo na bramboru zrovna jako rezervní moc není. Hele, já to dokážu sežrat tolik, že v mém žaludku je místa hodně. Já o to, jestli by ti to potom netlačilo na něco, třeba na mozek, no ale tak tam u tebe není už v tomhle tom potíž. Co kdyby jsi všel třeba do paty, myslíš, že by to bylo hodně znát? Ne. Prdele, jak to, že tam nemůžu vyskákat najednou? Na zelený mi to šlo? Nebo třeba do ramene, a pak by se tě tamhle kamarád zeptal, co máš s tím ramenem, tak bys musel lhát. Protože bys nikomu nechtěl přiznat, že jsi všel do těla bramboru. No. Zdravíčko, raťáku, chci se zahrát hru. Mám tady jednu bramboru. Snad ani ne. Jo, počká, za to musím taky tady zalomcovat. Jak to, že ty k tomu musíš blíž? No. Co já tam budu první? Tak je. Do hajzlu. Tak jo, no. Počkej, já musím pomoct. Co by? No, dělej. Jak ho tam týrá, jak ho tam... Já jsem tam zase viděl nějakou strašnou gravinu. Playing online with nukleární nanuk. Na tebe skočí Péťa. Já nechci nikoho tahat za prst. Kdo ví, kde ten prst byl? Je. Yeah. Ježiši. Nafoukni to. Okay. Já jsem tím proletěl. Fakt? 20 minus 8 je kolik? To je 12. 12? Plus 0 to bude 12, co? 50 minus 19, ježiš, to je nějakých 31. 31? 51. No a ještě plus 20. 50, no 51. 100 plus 20 je 120. To je, počítá ta třetí už je moc složitá. To je 120, minus 8 je 112, minus 5. Že my dostaneme achievement, když zarazíme všechny tyhle kolíčky. Stejně jako v minulý bychom určitě dostali achievement, kdybychom rozbili všechny ty rakety. To nepochybně. Počkej, tak mě zkus ještě vystřelit. Tím letím, jo? Uvidíme, no. Teďko. Okay. Já jsem Indiana Jones. Indiana Bones. Bimbiana Bones. Tak to nepůjde, ale. Tak mám to zkusit já. Jakož to lehčí postava. Jo, ono se to vrací, takže já potom budu muset rychle seskočit a rychle tě vyšoupnout a ty budeš muset na ten hák. Tak počkej, ještě jednou mě dostaň na ten prst. Tak, a ty se připravíš, že půjdeš na ten druhý, OK? Na ten poštářek? No. Tak geometrie je těžká, viď? No, někdy jo.
To je ono. Víme, čas to nezgunil. Jo. Tak, a teď zjistí, jak tam dostat mě. Jo, zelený. Ten ne, ten je růžovej. Já vím, já si jenom přeskakuju. To může říct kdokoliv. Může. No jo, jenže počkej. Jo, a budu potřebovat, abys, počkej, až na něm budu, tak budeš muset udělat růžovej. Aha. Uh-huh. se stane, no. Na to už je trošku pozdě. Na to už nebyl čas. Ty si budeš moc asi přišlápnout. Než já se spustím. No, ty jsi přišláplej? Mhm. To je růžovej, že jo? Jo. Hej! On se ten smajlík otáčí a mně se to nelíbí, on se na mě dívá divně. Tam něco visí. Jo, to seš ty. Já visím. Počkej, nejde tady ještě nějaký kolík zapomenutý? Proč já mám tu větší figurku? Kdo má větší figurku, ten má víc pravdy, víš? Aha. Uh-huh. Já jsem posedlý pravdou, kterou už vždycky mám. Aha. Uh-huh. To byl Hitler taky. Jedem. Já jsem tady, já. Děkuju. Byl jsem zežrán. Podívej se na ty hranulky. Jde Twister? Je to tam. Teď ty. Musíš skočit třikrát. Započítalo se to? Jo, asi nesmíš dělat ale dvojskouky. Ještě jsem nedostal achievement a docela mě to irituje, věříš? No jo. Joha, ten, kdo si to aktivuje, to musí udělat. Hmm. To je divný. Tady je ventil. To mě nebavilo. No já jsem posouval tady s tímhletím kolem a nic se nestalo. Nebo nevím, že by se něco stalo. Já jsem posunul s tímhle a stalo se toho hodně, věříš? Gonvička. Jokl. Hele, najdi mě. Kde bys mohl být? Najdi ty mě. Pak jde. Bav. Bacha bez. Jsi měl líbí ta krustovitá audio kvalita. Měsíček. A jdem se znova houpat. Tak já se nejdu houpat. Já jsem se dohoupal, prej. Já taky. Vítej v klubu. Ať v tom nejsi sám. No jo, no. Sketch! Okej, daťák, víš, co to znamená? Ale... Musíme nakreslit gámoše, okej? Čkej, já pojedu nahoru a dolů. No. Čkej. To znamená, počkej, ty zatím neděl, počkej. Jeď trošku doleva. Tak, doprava. Jeď horizontálně doprava. Já můžu jenom... Ještě? No. A teďka doprava dolů. Doleva dolů. Doleva. Dobře. To jsi možná trošku přeták, ale to nevadí. Doprava. A... Počkej. Říkej, jak dlouho. Doprava trošku. A teďka... Teďka doprava. Stop. Doleva.
To nejde jdu furt doleva. Jo. Já jsem chtěl udělat doprava. Já jsem chtěl nakreslit gámoče, ale to nejde úplně podle plánu, věřil bys. Nejde, no. No počkej, doleva. No to má i trošku zpoždění. No dobře, tak tady to bude okolo. Trošku doleva. No a udělej doprava, ať to uděláme oko. To je oko, jo. No, dobře, doprava, doleva, tak už má oči, doleva, okay, tak, ty má úsměv, doprava, ne, počkej, musíme se vrátit po té cestě, tak, doprava, doleva, hezkej kámo, tady má ruku, ještě nohy, tak, ty má jednu nohu, doleva. Ty má druhou nohu. Doprava, učkej, doprava, okej. To je moc doprava. Doleva, doleva, okej. Buď jde tak, já se to snažím držet pod kontrolou a tohle se vymyká, ale chce tý kontrola, okej. Doleva. Ještě nemá druhou ruku. Tak, tady má, ty má druhou ruku. A je to gámoš je kompletní. Víš co, něco se v tom možná rýsuje, jo? Ti, jeni jsou malověrní, by možná řekli, že v tom nic nevidějí, ale já v tom jasně vidím. Krásnýho gámoše. To je fish. Takovýho gámoše by normálně ani Lovecraft nevymyslel. To jsme tomu zase dali. Když se na to podíváš z jakéhokoliv jiného úhlu, tak to vypadá jako výtvor nějakého maniaka. Teda ono, když se na to podíváš zepředu, tak to vypadá jako výtvor maniaka, jo. Tohle je lepší. Ty si vůbec ty nevěříš svým artistickým schopnostem. Hele, to je ten? Hroch? Musíš zjistit, který z nich tě zamáčkne. Počkej! No, už jsem zjistil, který. Jo, počkej! My se musíme střídat. Takže to zbyl ty, teďka já. Teď ty. Teď já. Teď ty. Teď já. Teď ty. Já se nemůžu dostat, mě to nepustí k tomu poslednímu zubu. Jo, už. Se mě líbí, že jsem tam stál také a tím pádem nás to sežralo oba, no. Další sportbal. Je. Yeah. Watch out, me. I used to be real good at this. I know how to bat a ball. Not as well as I do. Home run! Bingo! It's a hit! Okay, já nemám nejmenší šajnu, co dělám. Taky ne. Big fly! Proč máš 4 body? Co to je za kravinu? Já nevím. No props. Lickety go! Už jsem na to přišel. Proč kolem někoho orbitují planety? To jsou baseballisti, ne kosmonauti? Tak asi neměli práci, no, tak... Hej! Ale jenom vobot. Ale jsem pořád neporažený vítěz, OK? Jenom vobot. Počkejte, musíme do prasete narvat prachy. Já myslím něco jiného a dostat mě to znepokojilo. No, třeba tu bramboru. Ta mince je pro nás velká jako dekl od kanálu. Ty jsi porazil prasátko. Ty jsi zničil prase. Hele, lidi normálně ničí prasata, odkud si myslíš, že pochází slanina? To je ta červená fuchtle. Bu, ty kurvo. Bu. Koukej, ona trsá. To je ten valčík.
Hele, takhle rychle se pohybuješ ty. Hele, to jsou závody. To jsou závody. A kdo nakonec vyhraje, ta želva. To je napínák. Daťák, jak dělá prasátko? Daťák, budeme si dneska zahrát? Já jsem chtěl říct, Daťák, řekni, že mám vždycky pravdu, ale... Víceméně ten vtip směřoval obouma směrama. Líbí se mi, že na něm jsme se shodli. Daťák, poslouchej moji novou mix pásku. Pořád to je work in progress, co na to ale říkáš. Plánuju to mít hotový do konce týdne. Ale zní to furt líp, než bych očekával. Že jo? To je moje mix páska, já ti zažaluju. Já jsem udělal kick pásku, víš? Já jsem nikdy nesnažil tady ty gumovátka v těch vtipných tvarech. To vždycky bylo na hovno, vždycky se to akorát zlomilo. Máš otevřít tu ruhlu. Poklad kapitána sklepovou se. Beyblady! Skeleton. Ne, to jsou ty... Fidget spinnery. No, to jsou ty zoomerský kraviny, no. Bože. To je prakticky Beyblade. Nevím, co to je, ale uráží mě to. Jdeme se utopit v koulích? Ajeje. Uuu! Ty vole. To je největší uuu, jaký jsem kdy uuuoval. OK. Něco jsem zventiloval, OK? Si to docela svištíme, hele? Podívej se! Tady u mě můžeš vidět nedokončenou mapu. No jo? Vidíš, jak se tam prosakuje do okolního světa. Jo, a ještě musíme modrý balóny někde za to. Jo, už to vidím. Udělal jsi aspoň jednu užitečnou věc, nebo si tam hraješ na místě? Já přemýšlím nad tím, jak to funguje, nebo jak má fungovat. Jo, takže já jsem vyřešil celý puzzle mezi tím, jak chceš říct, jo? A vadí ti to? Ne? Ani ne, popravdě. To už jsem udělal, ano, to je ten puzzle, co jsem vyřešil. Já musím zjistit, jak fungují tyhle ty nesmysly. Jenom držíš pravý trigger, o čem to mluvíš? No to klesá, víš? No klesá, proto musíš najít nějakou plošinu. Proč to v sobě má nádory, vidíš to? Au. To je nechutný. To jsou díry, to někdo propíchal. Ano, říkám. To někdo píchal, říkáš, nebo co? No jistě. To byl zase starý Vasil, viď? No, ta se opravuje mobily v Sezimově Ústí. Kdo je, by to byl starý Vasil, no? To je pořádný ještě číslo. Tak prostě usnul u televize s cigárem, no. No, se stane. Ježíš. Ježíš, jako kdyby, ty děláš, jako kdyby ses někdy svůj barák nespálil. Hele, banán. To jsou banány. Ne. Banána. Tak, dildo. Jsou to jako velký drilda, no. No, to děcko fakt nemá nic lepšího na práci, no. To děcko je úchylný. To děcko normálně má problém. Teda my aktuálně máme taky problém, no, ale to děcko bude mít brzo větší problém. To děcko bude mít brzo problém, protože si bude muset změnit trvalý bydliště na pasťák. Čekaj, já to je cestu melounem, OK? Ty mě nikdy nesrali banány tak moc jako teď. Ale ne. Není to raketová věda, ty si to vždycky děláš těžší, než to musí být. Ano, dělám. Debilní banán. Máš problém s banánem? Banana. Banán? No. Já zase musím tady čekat na tebe, tak to zase bude. To si zase počkám, jak tak na to koukám. Zmlkni. Hele, já tady jsem a ty tady nejseš. Furt jenom držkuješ. Ano, protože ty to furt akorát sabotuješ. Vůbec není pravda.
A sabotáž je až moc silný slovo. He. No? No to ne toto. To ne toto. No? No do prdele, melouny. Vítej, jsem se dostal před půl hodinou. Jež, aby se se neposral. Normálně, já to je seru, normálně tady už je taková hromada. Vítej. No. Kde jsi byl tak dlouho? Jožiši. No. Výborný! Kulo kniha. On nám zase ukazuje záložky. Já nechci vidět jeho záložku. On nám ukáže jeho obsah. A to si píš, že má pořádně dlouhou třetí kapitolu. Je. Yeah. Tohle jsou ty druhý, o kterých mě lidi tolik povídají. Zase přichází ten moment v našem let's play, kdy odrovnáme 10 epileptiků. Protože my z toho děláme takovou tradici. Ale my za to nemůžeme. My za to nemůžeme, ono se to vždycky nějak přihodí samo, no. Ano, ale fakt samo. Prdele s kostkama. Drudí. Ale můžeme aspoň pro ty, co se na to budou dívat, udělat soutěž. Kdo se poblije jako poslední, tak vyhraje klíčenku. Dostane dva bludišťáky, no. Dva dementňáky. Yeah, tady se dělou věci, raťák. Yeah. Tady no. Se dějou věci. Tyve, vítej. Já si připadám jako hypnožába. No a teď mi řekni ty hypnožábu, co máme dělat tady. Tohle ne. Tohle ne, no, to jsem taky vyzkoušel. Kdo by toho čekal, odpovědi pořád ještě není skočit dolů a zabít se. Ale někdy to tak bude. Dřív nebo později se začne fungovat, no až se nad náma ta raslituje. Já se si myslím, že o tohle se dá odrazit. Mm-mm. No. Nedoskočí. Se mě líbí, jak zkoušíme to stejný a máme jiný očekávání výsledku. Já bych řekl, že to je definice něčeho, ale nebudu se opakovat. Čekaj, co jsou tyhle svítící bazmeky? No já nevím, mě to lákalo, ale evidentně ne. Je! Bum. No počkej, tohle je nějaký prokletý, ale... To jsme se konečně dostali do toho očistce, nebo co? No, my budeme muset udělat obrázek nějaký. Asi. Jo, tak dělej. No, podívej, když si stoupneš na tohleto. Počkej, nemusíme to spojit. No asi jo. Tak to spoj. Raťák, není to raketová věda, okej. Okay? Já jsem chtěl spojit tam ten spodní, no jasně. Ty vole, to jsou věci. Čkej. Jo, takže teďka tady. To byl zatím asi ten nejneočividnější pucl v téhle hře. Já jsem ale si připadal jak magor. Je! Yeah. Zase nás tahá nějaký tunel. Zase jsme v tom druh tunelu. Ježiš, zase bude nějaký boss fight s barvičkama, ne? To si píše, jo. To bude no, boss fight s náma samotnýma, no. A je, no a kde jsem já? Tady. Tak. Já těch epileptiků normálně lituju. Oni to nemají jednoduchý korné s náma. Je to takový... vyzývavý. Je to takový trošku akční, jo. Je, okej. Okej, tohle se ale nelíbí ani mě, já to nejsem ani epileptik. Tak u tohohle toho asi budu blít. Kurva, co to je? Okej, to jsou druhý.
tohle mi nedělejte. Ty jsi nikdy nechtěl zkusit ten crack cocaine? Ne. Ty jsi nikdy nechtěl zkusit ten turbo heroin? Ne. Ty jsi nikdy nechtěl zkusit ten heroin 2? Mně stačil morfin do žíly a jako... To je morfin, to je ta postava z Matrixu, o čem to mluvíš? No jistě, ti dá pilulku. Počkej, můžeš to otočit? No, řekni si kam. No. Počkej, můžeš naskočit na tu modrou? Z těch schodíš? Zelených? No. Ale budeš muset, nic jiného ti nezbývá. No to vidím, že mi nic jiného nezbývá, ale... Tak. A já ti to musím nastavit kam? Asi k tý si jo, sem, jo. ještě. Aha, já nemůžu dál, počkej, můžu naopak? Ne, počkej, ale můžeš tady, to možná přeskočím. No a teď budeš muset dostat asi jo, tady k tý modrý. Sem. To jsou věci. Baví tě to hodně, co? Sorry, já jsem si vzal ten heroin 2. Ježiši. Jo, z druhé strany budeš muset, no. To je ale jako hodně psychotropní. Takhle to začíná vypadat, když ti začne odcházet grafická karta. Takhle to vypadá, když crashnou Nvidia drivery. To bohužel musím souhlasit, taky jsem to zažil. To je pan zajíc. Tak to je králík. No, já jsem blil hlínu. Já bych taky blil. No ještě se na to dívej, no. Já jí chci zpátky. Šlápni na to. Ty vo, slon. Tam je slon, tam je inženýr králík. Proč to musí být slon? Proč to nemůže být třeba gorila? Tu už jsme odlejzrovali. A pak jsi se odpálil, ano. Mně se líbí, jak tam je furt ta hromádka na té zemi. To není hromádka, to je hovno. Nemyslím, že jsem vyblil hovno, hele. Ty jo. Ty blíš hovna furt. Dáme si pauzu. You flew a long way, I know you did. Yeah. All right. Joseph Barron. I love this! Come on!